Zatímco české koruny, ale i eura a dolary se nevyhnutelně blíží k nulové hodnotě, protože si je banky tisknou jak na běžícím páse, výroba nových bitcoinů se najednou ze dne na den snižuje o celou polovinu. Týhle zlomové události se říká halving a spolu s novejma ETF v téhle době může na bitcoinu vydělávat mnohem víc lidí než kdy dřív jak teda vydělat na historickém půlení Bitcoinu a proč jsou právě nový etf ten nejjednodušší způsob, jak do něj investovat. Největší výhoda Bitcoinu oproti tradičním měnám, jako jsou dolary, eura nebo i koruny, je to, že nemá neomezenou nabídku. Co to znamená? Peníze, které právě teď máte v peněžence nebo na bankovním účtu, mají nějakou hodnotu která se ale snižuje pokaždý, když banky vydají do oběhu peníze nový. To by samo o sobě nemusel být takový problém, kdyby to mělo pevný pravidla. Realita je ale taková, že zjednodušeně řečeno si banky můžou vydávat nový peníze, kdy se jim zachce. Banky samotný nám vyloženě říkají, že se snaží o to, aby naše peníze ztrácely každý rok jenom 2% svojí hodnoty. E, inflace zůstala na 2% což je přesně inflační cíl České národní banky. Třeba v posledních letech se jim to ale moc nedařilo. A naše peníze tak nepřišly o 2%, ani 4%, ale v některých případech až 18% svojí hodnoty za jediný rok. To je jako kdybyste si vydělali 100 000 korun, pak byste na rok upadli do komatu a když byste se po roce probudili, tak už by tam na vás čekalo jenom 82 000 korun. Úplně největší průšvih je tohle ale z dlouhodobého hlediska, když se tam těch roků nastřádá víc a spolu s nima i ta ztráta. Ať už ztrácíte za rok 2%, 10% nebo i těch 18%, je pak doslova nemožný si v takovejhle penězích během 20 nebo i 30 let něco našetřit, protože prostě příliš rychle ztrácejí svoji hodnotu. A teď, jak a proč je v tomhle ohledu právě Bitcoin lepší? A jakou roli v tom hraje jeho půlení? Hodnota bitcoinu se sice v čase taky mění, často rychleji a víc divoce než hodnota tradičních měn. Ale na rozdíl od nich má bitcoin pevně nastavený pravidla, se kterýma už nikdo nehne. A v těch pravidlech se velmi jasně píše, že celkový počet bitcoinů nemůže nikdy přesáhnout víc než 21 milionů kusů. Z těch celkových 21 milionů už ale v dnešní době existuje víc než 19 a nový bitcoiny vznikají pořád pomalej a pomalej. A tím se zpomaluje i jejich inflace a tím pádem ztrácení hodnoty. A za tohle zpomalování, který dělá bitcoin vzácnější a tím pádem i lákavější, může právě to půlení, neboli halving. Je to jenom další z těch pevně nastavených pravidel bitcoinu a zjednodušeně říká, že každý čtyři roky se odměna za vytěžení bitcoinu sníží na polovinu. Je to jako kdybyste měli nějaký diamantový krumpáč, se kterým byste těžili zlato, on by dokázal vytěžit za den 4 kg zlata ale najednou by ze dne na den zlato stvrdlo natolik, že ten samej krumpáč by dokázal vytěžit už jenom 2 kg zlata. Co by se stalo? Těžba zlata by se objektivně stala dvakrát náročnější. No a tím pádem by se logicky zvýšila i jeho vzácnost. A stejně to funguje i u Bitcoinu. To půlení je až tak agresivní, že i když nám zbývá vytěžit už jenom nějakých 7% zbývajících Bitcoinů, 7% všech Bitcoinů, co kdy budou existovat, Odhaduje se, že jejich těžba bude trvat až do roku 2140. Jo, nepřeřek jsem se, není to 2040, je to 2140. Takže poslední kousíčky toho bitcoinového koláče se budou vyždělbávat po malých drobkách ještě víc než 100 let. A teď to zase zpátky srovnejte s tím, když se v roce 2020 za pár měsíců natiskla skoro jedna třetina všech amerických dolarů v historii. A nemusela se proto vykonat ani žádná práce. Česká koruna samozřejmě funguje velmi podobně. Takže takhle funguje půlení. Víme dopředu, kdy zhruba půlení bude, a to další vychází buď to na pátek nebo sobotu 20. dubna 2024. Když se podíváme na předchozí půlení, jak Bitcoin reagoval, tak po nich většinou v následujících měsících šel výrazně nahoru. Ale to neznamená, že tentokrát to bude to stejný. Nedávno se totiž Bitcoin vyšplhal na historicky nejvyšší cenu ještě před půlením. A tím pádem velmi těžko říct, kam bude jeho cena bezprostředně po něm. I tak si ale myslím, že minimálně někdo z vás už nejspíš ví, jak na půlení nejlíp vydělat. Než to ale prozradím i vám ostatním, podíváme se spolu na druhou významnou bitcoinovou novinku, která mění celou hru. A jsou to samozřejmě nový ETFK, neboli burzovně obchodovaný fondy, který v sobě drží jenom Bitcoin. Jak fungují etf a proč se obecně jedná o jedny z nejoblíbenějších a nejlepších investic, jsem dopodrobna vysvětloval v tomhle videu, který najdete i v popisku nebo připnutým komentáři. Bitcoinový ETF má ale svoje specifické výhody i nevýhody v porovnání s držením Bitcoinu. První velkou výhodou je jednoduchost. Místo kousku bitcoinu si koupíte kousek fondu, což můžete udělat normálně na burze, kde nakupujete všechno ostatní. Třeba u sponzora dnešního videa XTB, kde máte navíc nákup i prodej ETF naprosto bez poplatku. Pak se můžete vozit na vlnách Bitcoinu, který jezdí nahoru i dolů a nemusíte přitom řešit jeho skladování, zabezpečení, přeposílání. Můžete ho mít na té samé platformě, kde máte všechny vaše ostatní investice a čerpat jeho investičního výkonu bez zbytečných složitostí. A dokonce už i ty koruny, dolary nebo eura můžete na XTB nechat ležet a užívat si pasivního zhodnocení neinvestovaných prostředků až 6% ročně. Takže je to spolu s těma fondama, ale i akciema, komoditama a dalšíma investičníma nástrojema skutečně všechno pod jednou střechou. Druhá výhoda ETF, která je možná v současné době ještě důležitější, je časový test. O časovém testu jsme se bavili tady v tom videu, kde jsem vysvětloval, jak se vyhnout daním. A přesně takhle se dá jednoduše popsat i tahle výhoda. Zatímco jakýkoliv prodej skutečného bitcoinu, nehledě na to, jak dlouho ho držíte, musíte vždycky zdanit. A to i v případě, že si za bitcoin koupíte kafe, jinou kryptoměnu nebo ho jakýmkoliv způsobem za něco vyměníte. Velká nepříjemnost. Oproti tomu ETF to stačí po nákupu držet 3 roky a pak už je jakýkoliv prodej od daně kompletně osvobozen. Pokud je teda váš primární cíl na Bitcoinu co nejvíc vydělat, může být ETF hodně zajímavý nástroj, jak toho docílit. Výhody jsou teda jasný, takže co nevýhody? Je v podstatě jenom jedna, za to ale hodně důležitá. Když vlastníte bitcoinový ETF, tak ve skutečnosti nevlastníte žádný bitcoin. Jenom takovou poukázku. Skutečný vlastnictví bitcoinu znamená, že máte nad ním kompletní kontrolu. Můžete si ho kamkoliv vzít, přeposlat, vyměnit, zaplatit s ním. Může fungovat i jako taková pojistka nebo rezerva. Je to asi takový rozdíl, jako když máte doma zlatou cihlu versus když ji máte v bance a banka vám na ní dá jenom takový papírek bez ceny, na kterém se píše, že to zlato je vaše. Než vám prozradím, jaký způsob investice do Bitcoinu volím já sám, schrneme si to nejdůležitější a konečně se dozvíte, jak na halvingu a ETFkách vydělat. U halvingu je to jednoduchý, stačí držet jakýkoliv množství Bitcoinu a vyděláváte automaticky, protože poptávka zůstává stejná, ale najednou se dvakrát sníží nabídka. A to by logicky mělo mít pozitivní vliv i na cenu. A jak jsme si řekli, historicky to tak většinou fungovalo. Bonusový body pak získáte za to, když vydržíte až do dalšího halvingu v roce 2028. Na ETF pak nejvíc vyděláte, když využijete toho časového testu a vyhnete se tak zbytečnému zdanění. Neznamená to ale, že musíte prodávat hned, jak uběhnou ty tři roky. Naopak se nejčastěji vyplatí investovat dlouhodobě a pravidelně. A pokud se chcete dozvědět, jak do Bitcoinu investuju já, abych maximalizoval svoje zisky, pak se podívejte na tohle video, který představuje podle mě ten úplně nejlepší způsob, jak Bitcoin nakupovat, držet i prodávat.